Vážení přátelé, dovolte, abych vás pozval na malostranský den her a zábavy, který se bude konat už tuto sobotu ve studentské knihovně. Od 10 hodin zde budeme hrát oblíbené deskové hry jako Bank, Jungle Jam nebo Osadníci z Katanu, budeme také trochu procvičovat první pomoc a od 16.30 začne hvězdný megakoncert tří kapel Frozen Time, Vosa a Jerhoti. Určitě se přijďte podívat, nenechte si tuto akci ujít, je to zcela zdarma. Zároveň bych chtěl pozvat na křižácký víkend v Zajčově, kam pojedeme na přelomu dubna a května a pozvánky najdete na školních nástěnkách. Děkuji za pozornost.